Tak jo, dámy a pánové, vítám vás teda od dnešního JoJo videa. Dneska se podíváme na to, jak vlastně vytvářet comba a my už můžeme jít na to. Tak jo, v tomto videu vám teda dám určitě pár tipů na to, jak si zlepšit vytváření comb, anebo jak vlastně úplně začít s vytvářením comb. Jako první tip je určitě trénovat více triků, protože čím více triků vlastně umíte, tím více znáte prvků, které můžete používat v combech. A potom vám jde samozřejmě celkově vytváření comb mnohem líp. Dalším mým tipem je určitě se učit comba i od jiných lidí, například třeba YoYoJoa a nebo v případě Brand Mavu, protože jejich comba obsahují většinou právě ty prvky, které by se vám hodily během vytváření teda samotných comb. Dalším mým tipem je určitě zkoušet triky, které už znáte, nebo případně i comba, tak si je zkoušet poupravovat podle svého, nebo případně dělat trošku jinak. Pokud víte, že klasický hook prostě děláte prostě úplně obyčejným způsobem, prostě nahodíte pouze hook, nic zvláštního. Ale co když si ho trošku poupravíte a uděláte si vlastně nějaký cross-arm hook, čehož například docílíte tím, že budete vlastně váš hook, který děláte klasicky normálně, takto. Takže ho budete vlastně se snažit trošku pomalinku dělat jakože skrze cross-arm, což vlastně docílíte tím, že pomalinku začnete samozřejmě jako klasický hook, to je dobré se ho například naučit. Poté už máte takto například ruce, že nemáte úplně překřížený, ale už je máte takhle. A pak už postupně, tím jak budete to trénovat, tak už potom můžete zvládnout takhle rovnou cross-arm hook, což je taky taková super věc. Ale to je jako takový samozřejmě nápad dělat ty triky speciálním způsobem, kterým jste například neviděli dělat a prostě s nimi experimentovat. To znáte chopsticky, tak s nimi taky můžete experimentovat. Když si dáte klasický chopstick, do toho můžete hodit jojo, z něj vyskočíte a dopadnete přímo opačně. Takže to je taky taková super věc, takovouhle nějakou věc dělá i Jentry. O tomhle jsem přesně mluvil, kde vy máte například nějaká jeho vystoupení, případně i nějaká comba, která máte na YouTube. A je dobré se samozřejmě na ně koukat, protože například nějaký prvek se vám tam líbí a vy ho třeba omylem uděláte špatně, ale ve skutečnosti s tím vznikne úplně nový trik. Takže myslím si, že je dobrý určitě experimentovat s trikama, který umíte a děláte prostě jinak, než klasicky děláte. Klidně, jak jsem mluvil o tom hooku, tak nebudete dělat klasický hook například kolem prstu, ale uděláte ho přímo obráceně, jakože tím myslím takhle, jakože negativní hook. To samozřejmě ještě neumím, ale to je jenom, jo, nice, padl mi tam. Takže uděláte například negativní hook a tím pádem už vlastně vytváříte zase nějaký nástup do toho vašeho comba. Tak teď už se vlastně dostáváme k takové finální části, když už vlastně máte nějakou sadu triků a zároveň už i samozřejmě máte nějaké ty části, které třeba můžete odkoukat od někoho jiného nebo nějaké speciální triky. Samozřejmě během toho, co tady děláte ty comba, tak děláte určité prvky v nich, což samozřejmě máte třeba jako když nahodíte trapeze, když přejdete přes ten prst, tak se samozřejmě dostanete do bradru. No a vy samozřejmě můžete tady těchto věcí využít během toho, co děláte nějaká comba. Tak samozřejmě tohle je jedna věc. Další věc je, že třeba můžete udělat double trapéz, můžete zdvojovat, což je další samozřejmě prvek. Potom máte například další prvek, kdy, pokud jak jsem mluvil o tom hooku, tak tady si můžete přidržet provázek tímto způsobem a můžete do téhle smyčky vlastně taky chytat, jo. Takže to je vlastně takový zase hookový prvek, který potom samozřejmě můžete využít dál. Například, že z toho můžete udělat i dokonce Eiffelovku, takže stačí jenom takhle jako experimentovat. Samozřejmě čím víc experimentujete, čím víc děláte takových filozofkách nesmyslů, tím potom máte i větší šanci, že uděláte nějaký zajímavý combo, který třeba ještě nikdo neviděl. Dalším určitě prvkem je, když jdete vlastně do cross-armu, nebo skřížíte ruce a teďka vlastně z toho zase můžete jít zpátky do trapézy, nebo do toho můžete jít do double or nothing a tak dále. Takže určitě je dobrý během toho, co ty comba vytváříte, určitě si pamatovat tyhle ty prvky a určitě nějakým způsobem využívat. Už je třeba to, že vlastně nahodíte smyčku, tak to je úplně skvělý začátek vlastně vašeho comba. Teď už můžete vlastně udělat submount combo, který jsem vám ukazoval v mém předchozím videu. A tak. Takže určitě teda doporučuji se naučit co nejvíc triků. Nemusíte vlastně umět ani třeba celé triky, protože u některých triků máte samozřejmě tady ty prvky, o kterých jsem mluvil, jako je například tento trik, který je, pokud byste si ho chtěli najít, tak je to na SFJOS, takovýto trik, kdy vy vlastně uděláte takovýto hook a potom s tím dál pokračujete. Tak jo, já tady doufám, že jste se v tomto videu něco přeučili. Samozřejmě pokud přijde nějaký další tipy a triky, tak na to udělám druhý díl. Ale jo, snažil jsem se to video jakoby co nejdýl modelovat, abych tam měl samozřejmě pro vás co nejvíc tipů. Ale tohle jsou takový tipy, které mě teda fungujou. A jo, já si myslím tady, že by to mohlo být vše z tohoto videa. A zatím ahoj!